Ahoj, říkají mě dědek. Dneska jsou na takovým mini výletu v Biogradu na moru, kde teda mám hlavní cíl. Už jsem se byl vykoupat, to byla jedna věc. Chci se tady samozřejmě projít, něco natočit, ale hlavní cíl je tady na druhém konci Biogradu je obrovská marina, tak chci se projít po té marině a tam si něco natočit. Nejen pro sebe, ale i pro vás. Takže kdo má zájem, může jít a může se dívat se mnou. Jinak je tady božský klid. Byl jsem tady už se projít v 6 hodin ráno. Teďka je nějak kolem 9 hodiny. Nebo lehce po 9, ale je fakt paráda. Klid, pohoda. Voda by mohla být teda na můj vkus trochu teplejší, protože já mám rád teplou vodu, ale když jsem do ní vlezla a i já, tak to znamená, že je teplá dost. Jak vidíte, lidi minimum, ale to mě vůbec nevadí, já mám radši, když je lidi míň, takže to mě vlastně velice vyhovuje. No, podívejte se na tu nádheru. Vidíte, je něco úžasného. Brojice jsou krásně zelený, to je jejich jehličí, aspoň z dálky. Je tady akorát slyšet ty motory lodí, ale to mě určitě nevadí, to tady k tomu patří. Mám strašně rád procházky po molech, když se můžu dívat na ty různé tady rybářské úplně ty bárečky starý, anebo i když jsou tady různé výletní lodě, a to už se vůbec nezmiňuji o nějakých superjachtách, to když se mě podaří uvidět, tak to je paráda. Prostě toto jsou věci, které mě vždycky fascinovaly. A hele, tady je krásná, stará, dřevěná loď. Je nádherně udržovaná, takže fakt paráda. Hele, ptáci tady řevou na stromě. Je, tady je stará dřevěná loďka. Tady ta zelená. No, ta je. Pro mě osobně to má úžasný kouzlo, tady ty staré lodičky.
No, a tady nám plavou pánvičkové ryby. To je ta správná velikost na pánvičku. Nevím, jestli to teda bude vidět v té kameře. Uvidíme. Když ne, tak to vystřihneme. Aha, potěr se může porvat. Se zajdem pát tady do těch uliček, ne? Jak to tam vypadá?
mešta je. Dobro si se natovario. Da, mešta, da, ovo kvala je. No a zase už jsou u lodiček. Já prostě za to nemůžu. Thank you.
tak tady. No, a tady je vidět molo v úplně luxusním stavu. Prostě to člověk nechápe. Je tady tolik lodiček zakotvených. A no, prostě je to tak. Je další stará dřevěná ladička. No, tato je úplně nádherná. Ta se mně teda velice líbí. Nádherná lodička. Ovšem bacha. To není dřevo, to je koberec. Vypadá pěkně, ale není to dřevěná paluba. No, je fakt tady ta marina obrovská. Fakt veliká hromada krásných lodiček. No, a tady máme skutečně dřevěnou palubu. Nemyslím teda ty madrace na opalování.
No, tady ty obyčejný ledný lodičky vynecháme. Půjdem tamhle kousek dál. Vidím trošku úplně jináčí třídu lodí. Takže se půjdem plát na ty, co jsou o nějakou tu kategorii vejš. No, já neříkám, že je to špatný, ale jsou tady daleko ještě. Tak. Gradu, Biogradu, Beton, Lůčko. 2007. Aspoň je to stylový. No, to je trošku jiná třída lodí. No tato je. No tato fakt je. To jsou ty typy lidí, které mě úplně fascinují. Je tady hodně toho v dřevěném obložení. V krásným. Nádhera. Prostě to je fakt loď. Ty teda píšou.
čul. Tak, mrkejte se mnou, jak to vypadá, když je to vytažený na břeh. Tak to obejdeme ze všech stran. To je v podstatě velice malinká lodička, že jo? Jako nebavím se samozřejmě o těch gumáčách tady, jo. Tady to, co stojí. O, jak jsou na tým ty podpěry. Veď je to malý, no. A myslím, že už to dneska stačilo, protože jinak se tady rozbrečíme.